Drž ho. Co mluvíš ty kuna, smradlavá vol? Po tobě, vol. Štěpán. Jsi vážně konfident, vol. Mikulášku, máš toto pravdu, vol. Toto tu kuna zdechla, vol. Tady, vol. Vedle, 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 vedle. Lauberová pouští pódium. Dopíš s tebou, ty děna věd. Jak prohraju, jestli to bude jenom... Mohli byste prosím vás tady toho divadelníka na chvilku, ať tady domluvím. Ne, to bychom nemohli, to bych chci říct, co si o tobě myslím, takže ty mě dobře poslouchej, tady mluvíš o tom, s kým bys chtěl mít zápas. Reálně, jsi silný na sociálních sítích, tamhle na rendu děláš chlapa, píšeš mu, jak má IQ na úrovni os a pak, když od ní přijde výzva, tak co, tak si na trenek, poslouchej mě, já tě nechci nějak dehonestovat. Mám ústup k tomu, jakou děláš práci, protože to je potřeba. Ale místo toho, abys mi rozdával pokuty, tak bys si měl taky předvést trošičku jako nějaký úcty. Ten kluk dře jako krá. Maká na 100% a ty víš, že na něj nemáš. Tak aspoň nedělej frajer na sociálních sítích a nepiš mu tam sraj. Nedělej si na tom hype, co si píčko myslíš, že seš. Tady vyzveš nějakého repera. No tak si to dej s Rendrou, když jsi takový frajer. Ukaž, že máš Rendis, chceš ho? Jsi hladovej po něm. Chtěli byste to vidět, jak Renda tady roztrhá tu moču. Co? Tak mluv, vyjádři se. Chlapče, zajdi si na psychotesty, ty seš na úplně... Já jsem v pořádku, zajdi si na ně ty, protože ty ve svý profesí potřebuješ. Víš, já ano, v pořádku, podívej se, jak se pořádku. Klepeš. Podívej se, normální člověk píše, že má vlastně na úrovni os a jaký je tuto a tamto. Ty podívej se nad sebou se zamysli, prosím sebe. Tě, ty se nad sebou zamysli. Elmo, máš moji podporu a doufám, že ho tady rozbiješ, vystřelíš ho z té klece a vyplive tam všechny zuby. I ty ho ty nerostly. Mějte se, čau. Patriku, děkuji. To skvělý, já bych to asi přirovnal jako takže. Jako je to samozřejmě skvělá příprava, trenéři skvělí, i nově dělám i wrestling, ten je taky skvělý, skvělý trenér, Int, fakt Int? Úžasný člověk, taky mě hodně naučil za tu krátkou dobu, takže já se samozřejmě hodně věřím. A já si myslím, že takový zápas, kdybych to porovnal s minulým zápasem, tak zápas pro mě s Matoušem Kalubou byl jako takový tutoriál a zápas tady s Ondrou bude takový ten first boss, který ho by nedal jenom žalud. Chtěl jsi něco říct? Ano, já si pamatuju, že na tu momentku, jak jsem tu přišel na sedmičce s tou mikinou, roztrhl jsem jí a tím nápisem, tak ono zastal takový velký posun, že Modesto se té slečně konečně omluvil a já můžu i s tíklítkem tu kapitolu uzavřít a já s Modestem každý jdeme svojí cestou a byl bych rád, abyste i vy tady tohleto respektovali a už nás nespojovali. Možný je, že do budoucna zase spojíme, ale to nikdo neví, ale nechci předbíhat. Ale jenom jsem to chtěl tady to jako uzavřít, jako úplně uzavřít. Já. Prostě každý, že už jdeme svojí cestou a každý se staráme o svůj š... Rozumím. Já už jsem říkal na dnešním kdo z koho, teď jste viděli. A ideálně by bylo, kdyby třeba další soupeř, hodně zajímavý, kdyby to byl zase další gay. Abych byl takovej gay. Dalšího bojovníka už jsme na pódiu před chvíli měli, avšak vím, že změnil trošku outfit a není to nikdo jiný než Patrik Žralok. Patrik Žralok, lidičky. Takhle byste. Ty pozor. Hrozně na základě. Dobře. Ta typka zmizela. Žraloku, já se posunu k tobě, kam šla Nikola. No, možná pro ho. Nikol, všechno v pořádku. Co se děje? Neboj. Leda, že bych tady nějaký vykadil, ale žádný jsem tady nesnal. Ježišmarja, pro Kristovy rány jenom to ne. Tak, Žraloku, ty jsi známý, že kámo, každou tiskovku prostě přijdeš v nějakým převleku, za nějakou třeba pohádkovou postavu nebo superhrdinu, tak za co jsi dneska? Za co jsem tady dneska? No vzhledem k tomu, že tady můj soupeř mě stylizoval do role homo, tak dneska jsem si příhodně přišel tady prostě jako homosek. Ty seš buď. Co je ten rozdíl, ty ho nehráš, ty seš prostě co chceš, originál. Já to ukážu kamery, bla. No nikoho to nezajímá. Jo, takže dneska jsem tady jako největší buz. Tričko pěkně růžovoučký. A ty seš buz. Are you serious? Znovu, seš buz. To pěkně to... Teplý jako jaro. Teplý jako jaro a ještě teplejší léto. No, ty vole, to je co? Ty vole, raketa. Ten malý no, Jouda, co, takže... co mám, co posíláš holkám 16-letým? Jo, ty vole, ty si úplně vidíš, to není možný. Hej, už ty tvoje keci fakt přestávaj bavit. Já se tak těším na sobotu, až tam na tebe budu moct nalítnout. Co uděláš, a konečně co uděláš, to vyřešit, protože... Co uděláš, to by mě zajímalo. Co udělám, to uvidíš, co udělám. Uvidíš, co udělám, protože... Je věci, co ty můžeš udělat, kámo, reálně. Já ti povím jednu věc, reálně tvoje keci mě vůbec nezajímají. Budeš tady dokola furt ty samý.
Přišel si do kleše, buze, na hobíky a na amatéry. A jediné, co si zatím zmohl, je, že žvatláš dokola to samý buze, homo, konfident, mrka, koště. Ale tak všechno si, to jsou pro tvoje vlastnosti. To není nadávka u tebe, to je tvoje. To no tak dobrý, jak je to moje vlastnost, já se s tebou o tom dovolat nebudu. Uvidíme se v sobotu v kleci, jasný, máš velkou výhodu, na tebe vysoký kurz, ale aby si se nedivil, až budeš odcházet, budeš mít ten hlavu, který se po třetím setu. I to se může stát, počítej s tím. Už mě fakt točíš, tu ty furt nějaký sra... Pojď, nemusíme na čekat stranu, na sobotu, ne? Pojď, nemusíme čekat na sobotu. Od té doby, co země dělá homo... jsem na roztrhání, holky mě žerou. Já jsem slyšel právě opak, no. No dobrý, tak ty, co ty jsi slyšel, mě vůbec nezajímá. Nikolo, probíhala nějaká příprava, protože jsme neviděli z tréninku v podstatě nic, tak byly tréninky nějaké? Nechte se překvapit. To je tak ale myslím, že příprava bude korespondovat s mými výsledky v kleci. Super, no já ale prozradím jednu věc. Moc lidí neví, že ty ses podílel částečně na přípravě Nicole Lauberové. Já to můžu prozradit, to, co bude v úterý? No tak můžeš říct, že jsi se podílel částečně na její přípravě? No, podílel jsem se, jako nijak jsem se nepodílel, akorát jsem jí prostě s něčím pomohl, jo, s něčím v rámci Clash of the Stars, co vy uvidíte v úterý na YouTube, ale já to nechci vyzrazovat, ale jinak, jako co se týče toho, vůbec s tím člověkem nechci mít nic společného, protože tupá tágovo, prašivka, vdechovo, tady mi píčovo, přála se, já jsem ještě pár drhů. Co mluvíš, ty kunadna, smradlavá vol? Po tobě, vol. Ty jsi vážně konfident, vol. Mikulášku, máš to, pravdu, vol. To tu kunadna zdechla, vol. Tady, vol. To ses úplně zbláznil. Tak, a teďka budeme pokračovat, jo? Tady si to vem, tady si to strčí to do pí***, vol. I ty svoje hl***a, vol. Táhni odsaď do kunadny. Zdechla, vol. Zdechla, vol. Akorát si úplně debil. Vymýšlíš srdí, vole, snažíš se tady, vole, vyhrožovat pít, vydírat, že když nebude po tvým, vole, tak, vole, děláš Bůh ví co, vole. Co si o sobě vůbec myslíš, ty, vole, tady, vole, nějaký hodně, vole. Co si o sobě myslíš, že někoho zajímáš, když jsi ta největší špína, jsi úplně největší špína, úplně největší povol, jej do pít, ty, kurna, no, tak, ještě vedle, ty, vole. Tak, odveďte jí, vole, mrš, zde, vole. Nechci tě ani vidět, ty, kurna. Nebejt kun, ti tady vytrhám vlasy, vole, máš jediný štěstí, že mezi náma máš píč. Já bych na holku nešák, Bůh je mi svědkem. Ty máš jediný štěstí, vole. Tak tady máš, vole, zdechni ty mrk. No a netočte jí, vole, dávejte jí fame, vole. Fuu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 
Je jo, píču, ty m***o, ty zdech, co jsi dokázala, píču, IQ na úrovni opacího koně, vo. Jo, vstýčenej prostřednice, to je to jediný, co umíš, m***o, píču, ty vole, na pochodu, vo. To umíš, m***o, to jsi dokázala, no píču, nebo, dáhni, ty vole, zmradl, ty jsi tady udělala největší s***o, normálně lituju toho, že jsem ti pomohl natočit to video, vo. Do píču s tebou. Kámo, to bude hrozná m***o. Vy jste toho řekli za mě víc, než vlastně jsem kdy mohl říct já, jako jo, nemám moc slov a to se moc nestává. Ne, já jsem měl 40, já jsem měl, počkej, tu ten funguje líp, já jsem měl před pár dnama ještě 40 horečky svalovky z tréninku a ona mi tam obtěžovala v WhatsAppu furt a jí říkám, hele, nemám na tebe prostě čas, je mi špatně, mám horečky a ona mi píč, poslala, drž píčo, ty jako. No, ona mi tam reálně přála, já to mám nahraný, reálně přála, tak chci na ty horečky, ty mi řekla. Srdce nepřeje ani nejhoršímu nepříteli, ty děl jedna bezcená, vol. Táhni tamhle píč, vol. Do mi půjdu, odkud jsi přišla, nepouštěj jí sem, vol. Smrdí, vol, od kočičí, vol. Tvoje na tebe, ty špíno zdrá, vedle. Lauberová a pouští pódium. Do píči s tebou, ty děvko na vě***. Na Honzíku, řekni taky svoje. Ne, já bych chtěl říct jenom, že tady máš Mikuláška, věnoval bych se radši babovi Jagovi než ženský. Ježíš, jo, to ty je jsi můj zase názor. Přišel. Je to tak? Poslouchej mě, on mě tady sice říká, že jsem ale nepřijem, jak chci na horečky. A nesnaží se mě tady vydírat, že tady mě spojí a ten ano, reálně mi vyhrožovala, že tady řekne, že já jsem se měl podílet, vole, mluvíš, do píči, kurvo. Tam píšeš sr***, vyhrožuješ, tak drž píču, ej. Jo, dobrý, drž, prosím tě, my se uvidíme v sobotu.
kámo. My se uvidíme v sobotu. Jde zpátky tam, kde patříš, pičina. Jo, a kam já patřím, prosím tě? Dobře, pokud máte ještě něco konkrétního, kdokoliv z bojovníků na srdci, tak teď je ten moment, pokud ne, tak vám poděkuju, můžete teda z pódia a pozveme si další skupinu bojovníků. Na stream lidi. Psychopat! Tak, naše fanoušky samozřejmě velmi povzbudil příchod jednoho z účastníků. Na to přijde za chvilku, vyčkej. Tak, a Johnnyho soupeřem bude oblíbená tvář českého TikToku, syn Aleše Bejra, a je to Jakub Kroka! Kroka. No a poslední účastník Clash of the Stars 7, na kterého většina z vás čeká už v očekávání. Je to psychopat Bejr! Psychopat Bejr! Wow! Wow! Speedříček! Dostává! Tak přátelé, samozřejmě, co jiného čekat od Aleše Bejra, který prostě není schopný chovat se normálně. Já si dojdu vzít něco na sebe, hned se vrátím, zatím nám můžeš říct, Denčo, jak jsi užila přípravu, rozpovídej se a já se vrátím za chvíli. Dobrý, jsem v klidu! Sanda. Jsem v klidu! Kamo, chytl jak pytel ho. Tak, Aleši, dlužíš mi novou košili, moc ti děkuju. Co tvůj soupeř Jakub Kropka? Jakube, vítáme tě tu mezi námi. Nazdar ty Pozdrav diváky, jak to umíš. Zdravím vás všechny, jo, tady v Clashi. Všechny... Skoro obouší mě! Tak já vím teda, tady se svítí, tady elektrika, ty perfektní, máte zaplaceno? Lidi... Jaromíre, vole, jsem viděl, máš tam nějaký dluhy. A dokonce jsem i zahlédl nějaký rozhovor. I dokonce Agátka tam mi říká, tvůj nejvysílanější program teď jsou pruhy. Jaromíra Soukupa. Pruhy Jaromíra Soukupa, vole, kam jdeš? Ty neseš kritiku, ty vole, kam jdeš, ty vole? Máš tady příspěvek a na alimenty ty p***o, pojď sem, neuneseš kritiku, ty chcá, zase, co si o sobě myslíš, ty magnáte, tady máš kasičku, lidi, Jaromírovi na elektriku, klidně mu tam někdo hodně se hoďte, Jaromíre, vem si kasičku, odchází nám Jaromír, perfektní, co si o tom myslíš, pane Díro, nemůžeme rozhovor, ještě, fakt ti to u tího, srát, u ti to srát,